Dobrý den, jmenuji se Jarmila a provedu vás léčivou relaxací pro hezký večer a klidný spánek. Dopřejte si čas a prostor, kdy a kde nebudete nikým a ničím rušeni. Relaxaci můžete praktikovat na podložce, na koberci anebo přímo na lůžku, pokud se chystáte ke spánku. Lehněte si do jogové pozice šavásány, tedy do uvolněného lehu na zádech. Lehněte si pohodlně a zkontrolujte, zda vás netísní oblečení a zda je vám opravdu příjemně. Pokud cítíte, že byl váš dnešní den náročný a stále vnímáte vnitřní neklid a napětí, pak je dobré toto napětí ještě zvýšit, aby následné uvolnění bylo hlubší a příjemnější. Nechejte ruce podél těla a vložte palce do dlaní. Hluboce se nadechněte a se zadrženým dechem stiskněte silně palce v dlaních a současně vytvořte velké napětí v celém těle. Napětí je veliké, silné, až cítíte třes. Vydržte a napětí pomalu zvyšujte až na největší možnou míru. Celé vaše tělo se třese, napětí cítíte také v chodidlech a v obličeji. Ještě chvilku vydržte a uvolněte. Otevřete dlaně a chviličku ležte a pozorujte pocity v těle. Pomalu sklidněte svůj dech. S dalším hlubokým výdechem rozložte svoje tělo co největší plochou po podložce. Vaše tělo odpočívá. Zkuste si představit, že plujete v řece svých myšlenek. A pak z té řeky vystoupíte na břeh a svoje myšlenky jenom pozorujete. Nádech a výdech. Při nádechu se vaše tělo lehce rozpíná, aktivuje a při výdechu se zavírá a uvolňuje. Dovolme si malé ohlédnutí za dnešním dnem. Pokud by váš dnešní den měl barvu, jaká by to byla? Pokud by váš dnešní den měl vůni, jak by voněl? A pokud by váš dnešní den měl chuť, jak by asi chutnal? A pak se nadechněte a s výdechem toto všechno nechejte pomalu odplynout. Tak, pokrčte kolena, postavte chodidla na podložku a obě ruce si položte na břicho. Můžete lehce prohloubit svůj břišní dech pro uklidnění, uvolnění a pro pocit uzemnění. Pomaličku se zhluboka nadechněte do břicha a cítíte, jak se břišní stěna zvedá vzhůru. Vaše boky se rozestupují do stran a bederní páteř se jemně tlačí do podložky. A potom pomalu, plynule vydechněte. Další nádech, cítíte pohyb břišní stěny pod vašimi dlaněmi a prsty, pohyb boků a jemné protažení bederní páteře.
A opět klidný, plynulý výdech. Několikrát zopakujte a pokud je vám to příjemné, můžete svůj výdech ještě více prodloužit. Poslední jemný dlouhý nádech a poslední pomalý plynulý výdech. Uvolněte ruce a vraťte je zpátky podél těla. Vaše ruce jsou uvolněné a tak daleko od hrudníku, aby se vám dobře dýchalo. Dlaně jsou otočené ke stropu. Nohy jsou opět natažené a tak daleko od sebe, aby to bylo příjemné vašim kyčlím a vnitřní straně stehen. Zavřete oči, zhluboka se nadechněte a zhluboka vydechněte. Nyní uvolníme tělo příjemnou relaxací. Chviličku svoje tělo jen tak pozorujte. A chvilku pozorujte i svůj dech. Vnímejte plynutí dechu ve vašem těle. A vnímejte souhru vašeho těla s vaším dechem. S každým nádechem se nadechuje i celé vaše tělo. A s každým výdechem se vaše tělo uvolňuje a odpočívá. Souhra dechu s vaším tělem je nejen velmi příjemná, ale také velmi léčivá. A nyní se nadechněte a s výdechem uvolněte svoji hlavu. Jako by se vaše hlava houpala v příjemném měkkém světle. S dalším výdechem uvolněte napětí v obličeji. Povolte napětí na čele a na spáncích. Uvolněte napětí okolo očí. Uvolněte nos a obě tváře. Uvolněte rty a napětí okolo úst. Uvolněte stisk zubů a žvíkací svaly. Odlepte jazyk od horního patra a uvolněte ho. Povolte bradu. Nadechněte se a s výdechem uvolněte krk, ramena a obě ruce. A s dalším dlouhým výdechem uvolněte celou přední část těla. Uvolněte hrudník a všechny pocity za vaší hrudní kostí. Uvolněte oblast mezi hrudníkem a břichem. Uvolněte břicho, boky a podbříšek.
Nadechněte se a s výdechem uvolněte záda. Vaše záda se s výdechem rozložila celou plochou po podložce. Zkuste si představit svoji páteř a pak ji uvolněte. Uvolněte také jednotlivé obratle. A uvolněte místa mezi obratly. Můžete pozorovat, jak se vaše páteř houpe na vlně vašeho dechu. S nádechem se obratle jemně od sebe oddalují a s výdechem se zase jemně vrací k sobě zpátky. Uvolněte lopatky a uvolněte místo mezi lopatkami. Uvolněte zadeček. Nadechněte se a s výdechem uvolněte celou pravou nohu. Nadechněte se a s dalším výdechem uvolněte celou levou nohu. Vaše tělo je krásně uvolněné. Odpočíváte a relaxujete. Vychutnejte si chvilku, kdy nikam a nic nemusíte. Vychutnejte si chvilku, kterou máte sami pro sebe. Z relaxace můžete přejít do klidného spánku, anebo se pomaličku vrátit do svého příjemného večera a věnovat se tomu, co vás těší. A k relaxaci se kdykoliv můžete vrátit. Mějte se krásně.